Co vám dnes? My jsme kluci z Moravy. Náš klub je Slovan Třenec. Nás flákace nebaví. Každý z nás je Třelec. Tak nám promiň soupeři. Víme, jak to bolí. Vezmem se tři body. Zelená je tráva. Dáme gol. A balón je bílej. Na konci je brána. Dáme gol. No tak do ní střílej. V barvách svýho dresu. Dáme gol. Míč na noze nesu. Gol se třeba v síti. A soupeř je nahraný. Jsme kluci ze Břence, náš klub je naše víra, naše barvy jsou a budou, zelená a bílá, tak se nesnaž soupeři, náš golman to chytí, pak si v klidu přepočítáš, kolik jich má v síti. Super.